Tak čauky, nahoře už jste to viděli. No a Janek už vršek už je vlastně hotový. Tak teďka jdeme na spodek. A stala se tu velká změna. Pamatujete na tu zeď? Už tady teda nejsou ty sutiny, co to byly předtím. To tady vypadalo fakt jak squat nějaký. Dneska totiž odvezli i obrovský kontejner právě s tím odpadem. No a oni už kluci makají tady. Takže už jedou zase, takže tady se jako nezastavuje, tady se maká dál, tady byla ta zeď, která tady vlastně už není, takže vzniká tenhle ten velký prostor, tamhle už vyrvali i to dřevěný, to taky dali pryč, no a je to velký, bude to pěkný, bude to velká místnost prostě propojená, ta se mi fakt líbí. No, tady vzniknul takovýhle tunelek. A jasně, tohle to jsou ty dřeva, které byly kolem zdí. Tak to kluci vyrvali. Ty byly všude tady kolem. Tady to bylo vlastně obdělaný všude dokola tady těma plaňkama. A tady mají nějaký věci, tady se ještě nic nedělo. No ale teda zeď je fuč, no a bude se dělat elektřina, topení, všecko. Takže tady to bude teprve. Tak abyste viděli, jak na tom teď jsme. Tak krásné, dobré sobotní ráno. Já vás vítám u dnešního pořadu. Už by to mohl být receptář Prima nápadu nebo pohlopatě, vyberte si. Ale protože jste mi hodně psali, že chcete i pak nějaký videa ze zahrady a takovýhle věcí, tak vám chci ukázat, co jsme tady včera udělali. Protože včera odpoledne kolem třetí asi přijela Ditka, moje teta vlastně s Honzou, se Strejdou, s malou Týnou a s babičkou, s tím, že ještě po práci nám vlastně se rozhodli, že nám pomůžou tady s nějakýma věcma. Protože to si budeme povídat, ta zahrada, toho bude potřeba taky hodně. A já vám ukážu teda, co jsme tady všecko včera dělali. Věc je tady tato bouda, tenhle nějaký přístěnek, který já bych chtěla určitě zachránit a udělat z něj nějaký hezký sezení prostě tady na zahradě, takovou dominantu té zahrady. No a ten přístěnek byl vlastně plný různých prken, dřev a nevím čeho všeho možného. Takže včera to dopadlo tak, že teda tady nějaký ty dřeva se daly na stranu, něco se zvedlo. Celý se to tady vlastně vyklidilo, protože tady se jako nedalo pořádně chodit. No a ty kostky, které tady vidíte všude kolem, tak ty jsme tady vlastně sebrali různě po zahradě. A zatím jsme je teda vyskládali takové kolem dokola, právě v tomhletom přístěnku, takže já ho chci určitě zrenovovat, chci, aby byl funkční a nevím, jestli bych ho nechala hnědej nebo bílej, ještě to se musím rozhodnout, ale tak. Včera jsme tady dělali i první vohýnek, takže jsme pálili i nějaký ty věci, to chroští a tedy. No, takže jsme si to užili, opěkali jsme vůrtíky. No a tady to, co vidíte, tu obrovskou hromadu dřeva, tak tohle to všecko vlastně bylo naskládané tady, v tom celém rohu. My jsme nějaký dřeva vlastně vybrali a včera tady nastoupila mamča a začala vyhazovat tyhle ty obří dřeva, který teda samozřejmě ideálně se potřebují ještě nařezat, zmenšit a nechat usušit, že jo, takže tak. No, pak tady je ta vrba, kterou naprosto miluju, taková ta s těma kroucenýma listama. No a můžete vidět, že jsme tam odřezávali takový ty kusy, které vlastně tu vrbu vysilujou. Já jsem teďka s ním jako odborník. No a tady jsme vlastně oddělávali taky ten velký kus. Takže už má jakoby ty hlavní jenom velký odnože, když to tak řeknu blbě asi, ale aby prostě byla silnější, aby jí to líp rostlo. No tady můžete vidět ty obří klády, co tady prostě máme. Tady ještě chroští, který se potřebuje spálit. No a tady v tomhle tom přístřežku, který vlastně byl pro psa, tak vidíte hromady dřeva, který jsme vlastně dostali tady z tohoto rohu, kde to bylo prostě celý zadělaný. Nepochopitelně a pro mě docela. Takže to jsme teda udělali. Nasázeli jsme to do těch banánových krabic. Tady jsou vyskládané dřeva, které jsou vlastně uřezané
z jednoho suchého stromu. Takže tak, jo, tady je ta vrba vlastně. Jo, protože to se muselo dát pryč, aby to neničilo tu vrbu. Našli jsme tady i nějaký kovový trubky, toho se musí nějaký zbavit. Takže práce je furt jako dost. No a tady můžete vidět můj první záhon, se kterým mi pomohla teda Ditka s Honzou, protože Honza to celý zryl, aby dostal nahoru tu hezkou půdu, jak můžete vidět. No a Ditka mi tady včera zasázela jahody. Takže já už mám tady první záhonek, musím je teďka zalejt. Dostala jsem úkol, že včera už to nešlo, že bylo pozdě. Takže teďka ráno ještě zalej. Tamhle ze zhora zmizel padlej suchý strom. Jsou tam ještě ty chroští, které tam zbyly. To se musí odtáhnout do tamtať. Na nějakou hromadu. Takže to Hanzik včera celý nařezal. No a pro mě jako věc úplně nepochopitelná, vidíte tady to křoví. Já teda musím zjistit za prvý, co to jako je. No a Dita včera zjistila, že pod tím celým křovím je opět nasázený dřevo prostě. Takže tady jsou hromady prostě dřeva, které jsou tam pod tím schovaný. Já jsem to včera začala celý zkracovat, aby to nebylo tak u té země. Abych byla schopná vůbec od tamto všechno to dřevo dostat. Tady tu haldu jsem včera udělala. Tady je další halda dřeva. A tady malýho dříví na nějaký zátop. Jako. Takže tady je hromada schovaného dřeva. Furt někde. Takže vidíte, že práce je dost. My jsme včera začali asi něco kolem 3 hodiny odpoledne. A končili jsme, když už byla teda tma. Jinak jsme tady byli asi díl a bohužel teda tma byla docela brzo. Kolem té 7 hodiny asi tak nějak. No, opekli jsme si tady ty buřčiky. Chvilku jsme se odpočinuli a makali jsme dál a dál. No, tady ještě mi Ditka udělala tenhle ten kus. S tím, že já to musím celý jakoby prorejt nějakým způsobem, zbavit se toho plevele a tak. Největší radost mám tady z toho. Našla jsem tu sukulenty, který se mi strašně líbí. Tady nějaký jsou světla, to bylo schovaný mezi kamenama. A tak no, takže jsem vám chtěla ukázat, jak to tady jaka vypadá. Je to tam ještě stříhalo nějaký keře a tedy. Máme co dělat, no, ale včera ten den byl hodně dlouhý. Říkala jsem, že teďka ty práce na zahradě prodlužou aspoň den, takže to je takový jako milý, no. Takže jsem vám chtěla ukázat, jak to vypadá u nás na zahrádce.